Hey, Tom. Nemáš taky chuť, Johnny? Teď jsi na řadě. Já si holím holka sám. Jak jinak, že? Já to jenom tak zkoušela. Za to by pár sklenic byla. To tedy jo. Radši si to tu schovám. A děkuju za to oholení. Zase někdy přijdu. Kdykoliv, protože teď tu budu. A ty to ještě nevíš, Johnny, viď? Carlos mi tu nabídl práci.